Takže vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na první konferenci Neuropsychiatrického fóra. Cílem této konference, ale také Neuropsychiatrického fóra jako odborné společnosti, je vytvořit novou mezioborovou platformu, tedy jakýsi prostor, kde se mohou potkávat odborníci různých specializací se zaměřením na onemocnění mozku. Neurologie a psychiatrie, ať se to ze současného stavu věcí nedá tak úplně říci, mají spolu hodně společného. Oni tak v podstatě vznikali. Vemme si, že na českém území nebo na území Čech a Moravy se neuropsychiatrie konstituovala během 19. století. Během 20. století dochází k diferenciaci těchto oborů a 21. století, to jste vy. Pečlivé přípravy a potom ten program, který teďka jsem si ještě jednou jako listoval, mě jako přesvědčil o tom, že to je jako projekt nosný. Já jsem vám za to moc vděčný a gratuluju, držím palce. Takže by bylo teoreticky nutno mít vyšší dávky toho risperidonu. Když je ten metabolizátor buď to intermediární nebo pomalý, tak by měl mít nižší aktivitu cytochromu 2D6, tudíž vyšší hladinu risperidonu a pravděpodobně vyšší účinek risperidonu a víc nežádoucích účinků, protože při běžné dávkování je standardizováno pro ty extenzivní metabolizátory, kteří jsou nejčastější. Psychiatrická péče je u nás extrémně podfinancovaná, ale za to jsou federovány psychiatrické léčebny. My totiž hrozně rádi máme instituce, máme spoustu lidí ve věznicích, máme spoustu dětí v dětských domovech a máme spoustu pacientů v psychiatrických léčebnách. Takže dovolte mi říct začátkem mé přednášky, že samozřejmě s Filipem vůbec nesouhlasím, protože to jsou demagogicky vedená vlastně ta linka té přednášky, což je vlastně v pořádku. To, čemu vlastně my říkáme intuitivně vědomí, kde dochází k bindingu. To binding jako vazba může být myšleno jak psychologicky, tak neurobiologicky, neuropsychologicky. To binding znamená, že já si propojím ty různé modality vědomí do jednoho a porovnám je s vzorcem, který mám z minulosti. A to mi umožní to pochopit a porozumět. To znamená, to je jeden typ té vazby. Ten termín binding se rovněž používá pro neuronální koreláty toho, že došlo k pochopení té situace, že došlo k tomu, že já zrovna teď jsem porozuměl tomu vzorci světa, který okolo mě. A to se odehrává v gamma oscilacích na 40 Hz. Vidíte malou kraniotomii, která pochopitelně musí být velmi přesně umístěna, aby to bylo možné provést z takto malého přístupu. Klíčem je vlastně odhalení mozkových splavů, jak transverzálního, tak sigmoidního splavu, abychom mohli jít vlastně tou přirozenou subarachnoidální štěrbinou mezi tentoriem, pyramidou a mozečkem. Vlastně principem je v první fázi mobilizace té cévy, která většinou nemá v tomto úseku žádné perforátory. Epilepsie totiž je psychiatrickými problémy takřka těhotná a je potřeba je diagnostikovat, myslet na ně a je to téma poměrně radostné, protože většině pacientů můžeme dneska, a je jich hodně, je jich skoro polovina, někdo uvádí i víc, a můžeme jim účinně a bezpečně dneska pomoci. Já mám nyní vedle sebe dvě studentky, jednu studentku medicíny a jednu studentku z přírodních věd a rád bych se jí zeptal, co je zaujalo na konceptu Neuropsychiatrického fóra a proč se ho zúčastnila. Dobrý den, tak já bych chtěla poděkovat vůbec za možnost, že se můžu tady jako student být přítomná tady na tom fóru. A pro mě je hodně důležité vidět takhle mezioborovou spolupráci, protože vlastně už jsem měla možnost účastnit se jednou neurologického kongresu a tudíž celkem oceňuji, že můžu takhle vidět i z nějakého jinou koncepci pořádání těchto akcí. Děkuju. Ja chcem vám taktiež poďakovať za krásnu konferenciu. Ja som sem prišla odprezentovať poster, ktorý mám na kognitívne schopnosti rekombinantných potkanov. A v budúcnosti by som sa práve chcela venovať štúdiu obsedantne kompulzívnej poruchy, preto ma toto fórum lákalo a preto som sa rozhodla prísť a naučiť sa niečo o takýchto veciach. Chci se vás zeptat, zdali se fóra případně zúčastníte i příští rok? Já bych určitě velmi ráda. Taktiež by som sa zúčastnila veľmi rada. Tak jo, já vám moc děkuju.